A mým dnešním hostem tady v Radiokafé Vinohradská 12, ten potles, ten se tak krásně poslouchá a navíc je to herečka, která dlouho neslyšela možná potles v divadle, tak jí ho dopřejeme. Dámy a pánové, Kateřina Brožová. Ještě jednou, ano, a je vidět, že Radiokafé Vinohradská 12 je do posledního místa plné. Kačenko, jaké to je, a to mě vždycky zajímá, ten úvodní náboj a pocit hosta dorazit. Všichni se na tebe těší, je na tebe plno, do toho nehoda na nuseláku, do toho víš, že musíš vypadat výborně, jinak by tě pomluvili. Tohle to všechno se ti mísí v hlavě, jaký to je? No, co teď prožíváš? Už v klidu, u kafička. Dobře, tak vydechnu, uklidním se. Zaprvé ještě jednou moc děkuju za krásné přivítání, za to, že jste všichni přišli. A jsem strašně ráda, že vidím tebe, Alešku, po dlouhé době, že vypadáš takhle báječně a jak kdybychom se viděli včera. Počkej, a je to poměrně říkat, dlouho. Já, že ty vypadáš výborně, to se otočilo. Tak já to říkám taky, no. Výborně, tak můžem, protože prosím vás, jenom myslím, vypadáme oba výborně. Pro vás u rozhlasových přijímačů, jako nikdo jiný nás nepochválí, musíme to udělat sami. Já myslím, že Aleš vypadá o něco líp než já. Protože jsem o dost mladší, ale... Ty jsi sprostý. Ještě jak jsi říkala, že jsem jako dlouho neslyšela potlesk, tak slyšela, že ho hraju v divadle, ale já jsem strašně ráda, že jste mi zatleskali vy. Samozřejmě potlesk pro herce a pro každého z nás, kdo vystupujeme na jevišti, je vlastně ta sladká odměna a tečka na tom pomyslném dortu po představení, takže já moc děkuju. Samozřejmě si to užívám. No, ale vrátím se teda k cestě sem. Ano, bylo to náročné, bylo to napínavé, protože já dojíždím z vesničky za Prahou. Takže moje dojíždění do Prahy vždycky je velice napínavé. Já mám vlastně velice napínavý život. A dneska se to trošku ještě zhoršilo tím, že na Nuselském mostě je, nebo možná odklízejí právě nehodu, takže se opravdu zastavila doprava úplně ještě více než obvykle. Ale mě velice potěšilo, když jsem proběhla toaletou před začátkem našeho pořadu, potkala jsem tam jednu dámu a říkala jsem, ježiš, to by byla tragédie, kdybych přijela pozdě do živého vysílání, byla jsem taková udýchaná a ona říká, nebojte se, tragédie vypadá jinak než ticho v rádiu. Takže nevím, jestli tady sedí někde vzadu už, anebo jestli ještě to je vzadu. Chytrý, prosím vás, kdo to řekl? To budeme tesat. Tragédie vypadá jinak než ticho v rádiu. To je hezká věta, že? To je nádherný. Tak já tady pokukuju, protože já jsem si musela zapsat, že nosím toho v hlavě tolik, víte, není to jednoduché, abych tuto krásnou větu, kterou jsem lapila na toaletě Českého rozhlasu, mohla tady říct do éteru, tak mám tady zapsanou. Ne, já jsem šťastný, protože miluju Český rozhlas a vím, že se tvoří v rádiích, ve studiích, ale že se tvoří i zde, to jsem netušil. A ještě v takových místech. To je pravda. Takže jsem byla nervózní, ano, těšila jsem se. Zvládla jsem to, Aleš říká rovnou do kavárny, když jsme si psali, takže jsem zde. Což je dobře. A já jenom vysvětlím ten nejapný fór. My se známe tak dlouhá léta, že už si člověk lecos může dovolit. Kateřina byla nejen svého času mojí skoro šéfovou, paní šéfovou, byla svého času, pozor, mojí drobně přiblblou sekretářkou v pořadech Volite Cibulkovi. To bych tady nezdůrazňovala, ano. Ale dobře, děkuji. Ne, ale tím jsem chtěl začít, protože když jsme si vymysleli, že budu mít v tom pořadu televizním takovou sekretářku, která nebude úplně bystrá, která nebude úplně krásná, bude to taková jako nemehlo, taková douchová, jo. Kačenka se toho zhostila a tak jako se zošklivovala a přiblbovala a dělalo jí to radost. Blondýnovatila jsem víc a víc. Kačenko, napadlo mě, nebylo by rovnou jednodušší pro herečku, kdyby byla vošklivá, tlustá, že by dneska všichni si řekli, hele, ona zhubla 20 deka, to je Aleško, já to řeknu diplomaticky, to není otázka na mě. Tuto otázku polož pánům režisérům, jak to vidí s pěknou a nepěknou herečkou, to není otázka na mě. Ale každopádně k tomu dodám, že strašně ráda hraju komediální role také. Hlavně inklinuji k těm dramatickým, těm hlubším a tak, protože ač nevypadám, jsem velice přemýšlivý a hluboký, citlivý člověk. Nesměj se, je to tak. Ale strašně ráda se jakkoliv zjínačím, jak si právě tady uvedl, a dělám si ráda legraci sama ze sebe a komediální role miluju. Ale já jsem moc rád, že Kateřina smí být hostem Blízkých setkání, protože já rád vyvracím takovou tu zažitou představu o té krásné blondýně, která má po svém boku nějakého movitého muže. Já to vyvracím, protože já jsem měl šanci Kačenku poznat jako milující dceru, která se neskutečně starala o tatínka, o maminku, jako neskutečně milující maminku a opravdu dámu, které toho osud to naložil. To si mě normálně dojal, děkuju. Fakt, ale čím to je, že
ten obraz, bulvár si toho spíš všímá nebo okolí, proč nenapíšou jako holka, která se úžasně postarala o svoje úžasný rodiče a dělala pro ně první, poslední, to nikdo neví. No, protože to lidi moc nezajímá. Nebo jak které, nechci se nikoho dotknout samozřejmě, ale běžného čtenáře bulvárních časopisů to nezajímá. Ty zajímají takové ty skandální věci a vůbec nikdo neskoumá, jestli se to slučuje s pravdou nebo ne, ale já jsem člověk jako každý jiný a všichni máme nějaký svůj život, nějakou svou minulost, ale hlavně máme nějaké rodinné zázemí, máme nějaké vazby na své blízké lidi a máme-li ten dar, máme i rodiče a já to vnímám tak, že když se rodiče starají o nás, když jsme malí a dospívající, takže my máme tu krásnou povinnost starat se o své rodiče potom, když oni přicházejí do věku, kdy mají potíže a tak to bylo i u mě. Moji rodiče bohužel už nejsou. Bude to asi tak měsíc, co mi odešla i maminka. A děkuju za tu otázku. Jo, ale je to pravda. Je to pravda. A děkuju, což je hezký, za ten takový jako drobnej malinký potlesk, protože i teď se vám jistě v hlavách odehrává třeba váš životní příběh, váš životní osud a to k životu prostě patří. Ale na druhou stranu, jaký to je, že publikum chce mít tu krásnou, rozesmátou, brožovou. Je to složitý tuhle tu roli vlastně hrát ve chvíli, kdy vyjdeš na ulici? Já myslím, že to je úplně stejný jako pro každého jiného herce nebo moderátora nebo člověka na jevišti, když prožívá nějakou svoji osobní tragédii nebo problém nebo třeba nemoc nebo bolístku, cokoliv. Tak diváci se neptají na to, jestli nás něco bolí, trápí, jestli máme v duši zrovna opravdu velké smutno anebo se nám chce plakat. Prostě jdeme na jeviště a snažíme se ze sebe vydat co nejvíc, tak, aby divák byl spokojen, protože divák přijde a většinou si za to zaplatí. Mm-hmm. A neptá se, jestli je něco tak nebo tak. A teď nemám na mysli takové ty malé pravdy mm-hmm. na jevišti, kdy člověk zapomene text, nebo já nevím, mu nepřijde kolega, protože prošvihne výstup, nebo si zapomene rekvizitu. Ale mám na mysli takové to nastavení toho umělce na jevišti. On prostě musí přijít a podat výkon. Aby divák měl radost, nebo plakal, nebo byl smutný, to už je jedno, podle toho, na co přijde. Ale tu energii tam musíme dát, je to naše profese a v tom je to někdy velmi těžké. Ale jak víme, a mnohokrát jste slyšeli, i ty to víš, Aleši, jeviště je magický prostor, takže nám možná někdy i chvíli dává zapomenout. Já vzpomenu na takovou drobnou situaci, kterou si pamatuju tady kousíček za rohem ve Vinohradském divadle, když jsem stála po boku Jiřinky Jiráskové, které ten večer zemřel, nebo ten den zemřel pan Podskalský a ten večer jsme hráli spolu představení a na ní nebylo znát nic, vůbec nic. A to jsem s ní byla i v šatně. Ani nemrkla. A potom až při děkovačce po představení, kdy celé divadlo vstalo, protože tím prokazovalo úctu panu Podskalskému i Jiřince, co byla na jevišti, tak jí vlastně tímto vzdávali, nebo vyjadřovali soustrast a teprve tam se rozplakala. Takže až po představení vlastně. Takže takhle to je. A mě taky umíral tatínek, když jsme zkoušeli komedii, když Ptáčka lapají právě ve Vinohradském divadle a měli jsme premiéru. Nesměl to někdo poznat. Mm. Tak to je. Taková je ta naše nezáviděníhodná v mnohem profese. Ale vy máte výhodu, vy tady v Radiokafé, i vy u rozhlasových přijímačů, protože jste zastihli chvíli, kdy se máme skvěle, máme dobrou náladu ano, a ještě nám to sluší. Napití energii, podívejte ještě se nám na to sluší. Ještě nám to sluší. Blízká, a vám taky. Blízká setkání tady u nás na Dvojce. Kateřina Brožová. Milí posluchači Dvojky, milí diváci tady v Radiokafé Vinohradská 12, jsem moc rád, že mým dnešním hostem je Kateřina Brožová. Děkuju. Kačenko, a nejenom pro tebe, ale pro všechny posluchače, mám překvapení. Ale pozor, to je taková bomba, že ji uslyšíte až před polednem. Já opravdu, vydržte, protože to se pak budete dlouze vzpamatovávat. Já jsem našel něco v archivu, to překvapení má přesně minutu a troufnu si říct, že si to neslyšela no dobře 20 let. Nech se překvapit. Ale co mě vždycky, co by moderátora zajímá, je aktuální rozpoložení hosta v tom slova smyslu, čím zrovna žiješ. Protože moderátor se ptá samozřejmě na premiéry, na krásnou dceru, na parkour, ale vlastně já třeba nevím, jestli rekonstruuješ zrovna schodiště, anebo jestli zazimováváš zahradu. Jo, jako co zrovna teď, že ses převlíkla ráno z tepláků, protože hrabeš listí na kompost. A to vím, že děláš, pozor. Jo. No, tak trefil jsi to částečně, my jsme právě oslavili 20. mojí dcery, mojí malé Kačenky, takže
to mi naplňovalo teď mnoho dní, protože přípravy a tak dále, pak oslavy a tak. Takže z toho jsem plně natěšená, mám velkou radost, že se to všechno povedlo a takhle velkou už mám dceru. Ostatní věci, no tak snažím se nějakým způsobem dávat dohromady své velké plány. Můj velký plán je přesunout pod svá chapadla nové agentury Divinus, snad se na mě nebudete zlobit, že to řeknu. Založila jsem agenturu na pořádání kulturních akcí, filmů a podobných záležitostí, tak já jsem si dovolila převzít krásné představení s názvem Linda z divadla na Vinohradech, které se už v době covidu nehrálo a hrát se nebude, takže jsem si ho převzala pod svá křídla, tak kdybyste někdy našli název Linda a neviděli jste to ještě, tak přijďte, ještě nevím plně přesně, kde to budeme všude hrát, ale to se právě teď momentálně řeší, protože dát dohromady s prominutím pytel blech, jako jsou mý herečtí kolegové, dohromady na jeden termín v době, kdy vlastně celá republika nahrazuje termíny, které se nemohly odehrát v době covidu, takže teď dojíždějí představení v celé republice. Tak je to velmi náročné, tak tím se zabývám v tyto dny a nejen v tyto dny, asi tyto měsíce. No počkej, to mě zajímá, že v době, kdy herci a zpěváci jsou rádi, že vůbec mají nějaký kšeftík, vrhnout se do podnikání v oblasti kultury, není to tak trošku harakiri? Je? Že jo? Já jsem taková. Já to právě vím, čili další takovýhle pokus. Občas mi někdo říká Calamity Kate. Já tak na tom obrázku v tom bulváru vypadám tak jako něžně opečovávaně, ale já jsem velmi akční člověk a velký organizátor, starám se o spoustu věcí a tak jsem si vlastně tohle tak jako přibrala. Ona to byla moje touha docela hodně let, že jsem si říkala, že už bych nechtěla být pouze, ne, že s tím končím, to ne, prosím vás, dávejte mi nabídky, volejte mi kvůli rolím, to jako jo. No to víš, tady je to samý režisér, prosím tě, já myslím, že hned jak dovysíláme, to bude jedna role za druhou. Já si myslím, ale zároveň vlastně jsem vždycky toužila potom se na tom nějakým způsobem podílet, ať už autorsky nebo organizačně, protože myslím, že zkušenosti za těch no, skoro už více než 30 let profese mám bohatě, takže proto, tak to mi teď vlastně zabírá čas, ale také vystoupení v divadle, zpívání, další akce, které mě čekají, pořádání vánočního koncertu, vánočních koncertů a tak, protože i zpívám, takže tak. No, teď se mi krásně nahrála, no to je radost pracovat s profíkem. Ano, ona i zpívá, dámy a pánové, a teď vám zaspívá. Teď vám zaspívá, teď si se drobně vyděsila. To není to překvapení, ne, jako, no jistě. Ale... Ne, to se neděsím, to já zaspívám hrozně ráda, ale že už jako končíme zase s tím mluvením, jo? No, protože... V podstatě, mě to promiň, já ti skočím do řeči. My, když jsme natáčeli kdysi pojišťovnu štěstí, tak pan Nárožný, protože jsme to točili pro komerční televizi, tak pan Nárožný, můj úžasný kolega, se kterým jsme tenkrát partneřili v těch dílech konkrétních, tak říkal, a prosím tě, to, co tady vytváříme, stejně jenom výplň mezi reklamou. Takže mě to teď připadá, že tak jako tak povídáme výplň mezi písničkami. No. Tak jenom, aby jsme urvali, tak mluvím rychle, aby jsme urvali ten čas něco povídat. Ne, ještě budeme dlouze, ale pozor, my teď... Protože jsme, ještě ti skočím do řeči, promiň. No, protože já tak strašně poslouchám ráda v autě Český rozhlas, protože tam to je jediné rádio, kde, nebo jedny z vysílání, kde se člověk ještě něco dozví, no. Protože jinak všude jsou jenom písničky, je to tak? No jistě, takže no, povídejme. Jsou naši posluchači. No, dobře, tak si nepustíme. No ne, ano, milí posluchači, měli jsme si teď pustit tvoji písničku, holci, nepustíme, no. Já jsem ti ještě chtěla něco říct. Protože... Je to Calamity Kate. Jak jsi se ptal na to listí, tak aspoň takový zážitek z poslední doby. Já jsem našla, respektive mý pejskové našli na zahradě malinkýho ježka, víš? Takže já jsem trávila poslední měsíc střídavě, jsem ho vždycky pustila, nakrmila žíželama, plžema, pak zase šel do zahrady, pak ho zase pejskové za pár dní našli. Tak jsme se pozdravili, podrbala jsem ho pod čumáčkem a zase... No a teď už mám o něj strach, aby se zazimoval, protože je opravdu malinký do hrsti. Tak je. To je všechno. To je, vidíte, jak se mění život. Před lety v bulváru psali Brožová klofla miliardáře. Dneska bude v časopisech pro pejsky titulek Krmí ježka žížalama. Ano, ale já a tam jsem... bude u toho v teplákách naše kačí. Ano, ale hezký. Já jsem ježky vozila v kočárku místo panenek, víš, takže já to mám celý život, akorát ten bulvár to nezajímalo. Myslím, že tohle už ve spojení s nějakým dobrým psychiatrem bude titulní stránka jako víno. Kateřina Brožová. Jak člověk tak jako se probírá samozřejmě těmi rozhovory, které si v poslední době poskytla, abych se neptal na ty samé věci. Ty jsi mluvila nádherně a mluvíš neustále o přírodě, o tom, že ti vlastně svým způsobem vyhovuje samota nebo to, když jsi sama. Takže když bys měla volit mezi, já nevím, nějakým Nobel večírkem mezi celebritama s brilošema na uších a já nevím co, pravýma perlama na krku a tím, že půjdeš na ryby, ale ono se to asi dá ideálně kombinovat, no, ne? Víš,
taky to není špatný. Ale nesmí to být často. Tohle je pravý, co máš na krku, to jsou perly? Ano. To jsou fakt perly. Ano, já jsem nikdy neměl v ruce, prosím vás, potom... Ale to nejsou takový ty drahý, jako jsou to pravý perly, ale nejsou to takový... Jablonec, krásný. Není to ani jablonec, ale jsou to takový... Jsou to sladkovodní perly, myslím. Jo, to jsou sladkovodní, jo, ale tak... Já nevím, jaký je mezi tím rozdíl, asi jsou nějaký horší, no. No, prostě jsou hezký. A, co jste říkal? Jo, ty večírky. No, ano. No, samozřejmě, že to je krásný, když se můžeme nazdobit, načančat, že ozdobit se, krásně se obléknout a jít do společnosti a mít pocit, že nám to sluší, pokud ovšem druhý den nenapíše bulvár něco úplně jiného. Ale to vůbec nechci řešit, bulvár je opravdu hrozná kapitola mého života a nechci se k tomu vracet už tolik. Ale ano, je to fajn. Ale jet do přírody, víš, zbalit si tu rybařinu, vzít si ty žížaly, kukuřici, pak si uplácat na břehu, jsem chtěla říct na břehu moře, ne, na břehu, na břehu Orlické přehrady, teda, kde já většinou trávím čas, to těsto na ty kapry, víš, na krmici a nahodíš si na těžko. Takhle já jsem trávila většinu letních měsíců. Letos se mi to podařilo neuvěřitelným způsobem dost často. A měla jsem taky krásné úlovky. A jsou tam se mnou mý pejskové. Když má čas, tak přijede i moje dcera. Ale ta už se mnou na ryby chodit nechci. Máme ji, prosím mě. Ta musí jezdit na koni, takže na to nemá tolik čas. Ale sedíš na tom břehu, užíváš si slunce. Pod nohama ti plavou třeba nějaký drobný rybky a ty je krmíš tím zbytkem tý návnady a teď čekáš, kdy ten policajt se tomu říká, víš, to, co tam poskakuje. Já nemám ty úplně nejmodernější zvukový zařízení, to nemám. Tak já postaru, tak jak mě to naučil tatínek, když jsem byla malá holka. A teď jsi překvapený, která ta ryba ti tam přijde, víš, co ti zabere, jako. Víš? A já jsem fakt vytáhla letos kapry a cejny a bylo to úžasný. A teď vytáhnu tu rybu, pohladím ji, víš, a pustím ji zase zpátky. Stačím si ji vyfotit, pokud mi nespadne foťák do vody nebo něco podobného se nestane. Odháním Maxe, to je můj jezevčík, to je velký lovec, takže Max plave za tou rybou, dokud ji nepřitáhnu ke břehu, tak Max, který normálně neplave daleko, že jo, tak, taky mu je už 13 let, tak se prostě vydá za tou rybou, protože ji chce ulovit. Takže já odháním Maxe, v druhý ruce telefon, ve třetí ruce ten prut, ve čtvrtý, takhle nějak to prostě probíhá. Podběrák, že a tak, ale nakonec se mi podaří tu rybku vylovit, vyfotit, pohladit a poslat zase zpátky. A to je neuvěřitelný zážitek. Dali, vem si, jaký je to zážitek pro ně. Já to úplně vidím, jak se vrátí ten kapr k těm ostatním. A říkám, ty vole, Brožová mě. A on říkala, já se tam jdu taky podívat a proto ti berou furt, oni se na tebe jdou kouknout. Určitě to tak bude, ale. Já si myslím, že 100%, ale mně se líbí, že v současné... Někdy se jim jako nechce, jo? No, někdy říkají, že třeba na jiném břehu chytá, já nevím kdo. To by mě zajímalo. Nevím, no. Kdo chytá. No. Ruda Hrušínský třeba, ale ten nechytá na Orlíku. Jo, takhle, takže oni ty kapři řeknou, ale co Brožka, prosím, já byl už dvakrát u Hrušínského. No, asi tak. Ale víš, co je hezký, že tak jako neustále se někde objevují recepty na nějaké Nobel nedělní obědy. Milí posluchači, já si myslím, že dnešní blízká setkání vám přinesou recept na těstíčko na kapry Kateřiny Brožové. Co do toho plácáš? A to jsi mě potěšil, dám se, že řekneš na rybu. Já bych nikdy rybu nezabila, tu, kterou chytím. No. Bych nikdy neodnesla od vody a nesnědla, jinak ryby samozřejmě jím. No. A to jsi mě potěšil s tím receptem. Ale otázka, jestli ten kapr není jeden jediný, jestli on není najatý a neplave furt dokola a nedělá ti radost. Ty si je máš nějak odškrtávat, víš? A už bych to nerozebírala, jo. No tak prostě těstíčko, co jako splácáš dohromady, jak ňahňáš? No, tak kupuju kapří směs, dneska už si můžeš všechno v těch obchodech s rybařinou koupit na milion způsobů. Já si myslím, že ty ryby jsou přežraný, že jsou strašně vybíravý, protože jim, představ si, řekl by si, že kapr třeba ti přijde na česnekovou příchuť? Nebo na perníkovou příchuť, no perníkovou možná, ale česnekovou. No protože on chce zkusit, na čem pak bude u těch rybářů, víš, jako který ho vytáhnu, jako chce vědět, co ho čeká. Tak tohle ne, ale já si kupuju takový klasiky, třeba u mě zabírá vanilka a med, když už si kupuju teda v rybářství, kupuju si kapří směs a do tý, ale já to vylepšuju tím, že tam třeba dám brambor uvařený, no, kus chleba, a nebo třeba bramborový knedlík nebo noky a teď to všechno takhle jako uhňahňám, víš? A do toho ještě přisypu tu hotovou kukuřici, nějakou tu bundulku nebo něco takového. Zase reklama, pardon, co jsem chtěla. Ale prostě vařenou kukuřici. No a to je taková směs, to tam nahážeš, aby si přilákal teda to hejno, protože Orlík je veliký. Představ si, že Orlík je obrovská plocha, ty chceš, aby se ti tam nahnalo nějaký hejno, tam něco všude. No. Tak oni to jako cítí z dálky, tak aby teda to hejno nějak se přiblížilo. No a nějaká ta rybka si toho všimla.
Tak to je úžasný. Takže, ale promiň, ale no. Ještě se vrátím, když nebyly všechny tyhle ty vymoženosti, tak jsme s tátou pláceli podobné těsto, ale to byla krupička, vanilka, víš, nebo nějaká taková příchuť, cukr samozřejmě vanilkovej a ten brambor nebo bramborový knedlík a cohohle jsme, žádný kapří směsi nebo podobný návnady kupovaný nebyly. No. To je zbytečná práce, já se snažím tady, rozumíš, celou hodinu vylepšit tvůj mediální obraz a teď si ukázala, že házíš do orlíku kapru něco, co většina z nás nemá ani knobl obědu. Rozumíš tomu, jako to, co jsi popsala, já jsem neměl snad nikdy a vypadá to dobře. Já ti to někdy připravím. Chceš? Přijď. Seženu si neopren a někdy mě možná chytíš. Ano, postavíme tě někam do jezírka. Mí posluchači, to bylo tady u nás na Dvojce v Blízkých setkáních rybářské okénko, které jste možná nečekali, protože ho vedla Kateřina Brožová. Kačenko, jak je to s těma koňma? Já ještě před lety bych vůbec nevěděl, co je to parkour, ale tím, že my máme u nás, kde máme chaloupku, tak je parkourové závodiště. Zbláznili jsme se do parkouru, ne že bychom jezdili teda, ale... Skáčete sami přes ty překážky. Skáčeme v duchu, když je tak jako sledovat potom, když odjedou všichni. Ale je to noblesně, je to krásný a patří k tomu ty krásný oděvy a ty žokejky, žokejové, sluším to. Je to takový hezký a tvoje dcera je v tom opravdu dobrá. Teď si čekala, že se budu ptát na tebe, jako na koně, ale tvoje dcerka, krásná 20 letá, jak je na tom, prosím tě? Ona se tím živí, to se dá? Ano, někteří lidi se tím i živí, ale Kačka ještě studuje, teď nastoupila na vysokou školu, takže ona to dělá jako sport, dělá vlastně vrcholový sport, byť každý si představí, když se řekne koně, tak jako je, to je hezký, se projedem do lesa, ale ona je to opravdu každodenní práce s těmi koňmi, několik hodin musí jezdit, má těch koní několik, protože s jedním jenom závodit nemůžeš, to ti nestačí, protože co když třeba zrovna se necítí dobře, kůň ti to neřekne, musíš to teprve poznat, tak musíš mít ještě v záloze nějakého dalšího a takže my se tak staráme, máme takovou celou organizaci kolem toho. Koně musí mít veškerou péči a skoro někdy větší než jezdci. Ty si řekl, že okej, to jsou dostiháci, ale náš sport je skokový, je to parkourový sport. Ano. A já jsem vůbec netušila, že se tomu někdy budeme věnovat. Já jsem jako dítě milovala toho Juráška a taky jsem si ten sen po letech letoucích splnila, takže mám bílého koně. Nemenuje se teda Jurášek, jmenuje se Rosádo, ale to je vlastně můj splněný sen před už 10 lety, dá se říct. No a Kačka v té době byla malá a vlastně od malička vždycky říkala, mami, půjdeme někam na koně a vezmi mě si sednout. A já jsem se tomu bránila, protože já vím, že u koho procitne láska ke koním, tak je to obvykle láska na celý život. A tak jsem jí tak od toho vždycky nějak jako zrazovala, že nemáme čas nebo že mají zavřeno a tak. No stejně se to tak mělo stát, protože měla spolužačku z koňské rodiny a takhle to tak vzniklo, abych se nerozpovídala. Nemáme čas. Máme. Takže přišla do jezdeckého tábora, tam začala jezdit. Vlastně i já jsem se navrátila po letech ke koním, protože jak jsem měla těžkou autonehodu, měla jsem zlomenou krční páteř a měla jsem různé následky, předtím se mi narodila Kačka a tak dále. Prostě jsem si myslela, že už si na koně nesednu, takže i já vlastně přes svou dceru jsem začala znovu nějak jezdit, ale já opravdu rekreačně, kdežto u dcery pro poklata vášeň závodní a tak se věnuje tomu sportu takhle, jak se věnuje. No, no to je nádherný. A teď mě napadla taková ta souvislost, jak dneska používáme ty metafory, že každá ta dívka si přeje, že přijede ten princ na bílém koni. Ty máš jen toho koně teda. Tak princů pár přijelo za ten život, ale nějak nebyli z toho správného království, nebo jak to říct. To jsi řekla hezky. No, tak ale to časově omezené to není. Takže třeba ještě nějaký přijede. Všimla jsi, jak poeticky a nenápadně jsem se ti zeptal na chlapy. Já jsem ti poeticky odpověděla. Ano, šance tady je, prosím vás, chlapy, pokud jste blízko, tady ono je se vidět do kavárny, přijďte se podívat, že Kačence to opravdu sluší. Ale jaká jsi maminka? Pozor, do století, takže toho času už není tolik. Jo, to je pravda. Jaká jsi maminka? Já myslím, jsi dneska, promiň, taková ta kámoška, která si s 20 letou dcerou už dá dvojku vína a povídá si o tom, no, jak to jasně, chodí. Jo. No samozřejmě. Tedy pokud dcera má chuť a náladu, ale já myslím, že v 20 letech už je to všechno jinak, než třeba v 16, 15, to je takový to krizový období, to zná každá maminka, ale
Já jsem vlastně měla stejný vztah se svojí maminkou. Navíc jsem jedináček, tím jsem se nikdy netajila a vlastně ten náš vztah byl velmi blízký a svojí mamince jsem mohla říct kdykoliv, cokoliv. Řekla bych, že byla mojí takovou vrbou a hlavně velkou kamarádkou a rádkyní. A já jsem vlastně vždycky chtěla vychovávat svoji dceru tímto způsobem, takže kamarádským. Samozřejmě tedy jsem byla taky někdy přísná, to jinak nejde, výchova je výchova. A je to takové balancování na velice tenké hraně právě v tom kritickém období třeba puberty, kdy člověk má být přísný a není, ale já vždycky, když jsem byla přísná, tak jsem pak to hrozně litovala, takže jak si člověk pobrekává potom večer v koutku, to známe určitě taky všichni, ale překonali jsme to, myslím, velice, velice noblesně a myslím, že máme velmi kamarádský vztah a za to jsem strašně vděčná. No a uvědomí si člověk, že vlastně, když byla maminka nebo vlastně i tatínek, tak maminka byla tou hlavou vlastně té rodiny, té dámské části. Maminka bohužel odešla, tak to v životě chodí. Uvědomí už si člověk, že teď si tou hlavou ty, že teď to padlo na tebe, ta zodpovědnost, že budeš jednou tchýně. Ty budeš strašná. Já se těším, no promiň. No pojď, ty budeš vybírat. Já ne, já, no vidím. Na začátku budu strašná a pak budu hodná. No než je budeš lustrovat. No až je vyberu, víš? Počkej, že máš, že máš jako budoucí tchýně jasnou představu o tom, jak by měl vypadat tvůj zeď. Já myslím, že to má každá tchýně. Otázka, jestli to pak klapne nebo ne. No, já se strašně těším třeba na to, až budu babička. Na to, tu vůbec nechce moje dcera slyšet. Já se strašně těším na vnoučata. Já se strašně těším na to, že budu tchýně. A vůbec, já jsem velice přátelský člověk, takže na začátku jsme řekli, že jsem tak trošku introvert, to ano. Ale já mám lidi hrozně ráda. A vždycky přicházím se srdcem na dlaně. Otázka je, jak ta dlaň potom je přijata, respektive co s ní kdo udělá. A když tu dlaň praští hodně silně, tak já se potom stáhnu a pak jsem teda radši sama. Ale jinak já se strašně těším. Takže, Ježiš, to je hezký, až tady za pár let budeme sedět a říkat, jaký to je být babička. To jsou, jsou hezký babičky. Je, ale to musíš trošku zvedchat, rozumíš, takhle babičky nevypadají. Neboj, to přijde. Neustále se teď často reprízují věci v televizi. Je něco, na co se třeba ráda koukneš a řekneš si, to se opravdu povedlo? Třeba takový můj oblíbený film Stav ztroskotání. To je nádhera, to je nádhera. Tam si kočka Míša Jilková, Michal Suchánek, ano, vše vím vám tak 15, 16. Je nám tam 15. Že jo? 14 nebo 15. 14 nebo 15, no. Ale to je dokonalý dokument své doby. To už je bohužel, ano, to je, už je film pro pamětníky. To, ano. Je to tak, to byl můj úplný začátek před kamerou. Byla jsem na gymnáziu a tenkrát mě, už jsem to xkrát vyprávěla, našel na ulici asistent režie, že prostě mě sledoval ze školy jdoucí nějaký pán, až to bylo teda podezřelý, co to pořád za mnou, jako, proč za mnou pořád jde. Pak jsem si sedla, já jsem chodila na Hlichovku, na Gimpl a měla jsem namířeno do malostranské kavárny na kafíčko. Co by 15 let. A no prostě já nevím, něco jsem tam nějakou schůzku. A on pořád ze mnou, tam si sednul do vlejší, a k vedlejšímu stolu a pořád mě pozoroval. A až teda potom na ulici, když jsem odcházela, už mi to bylo fakt divný, už jsem měla nastartováno, že mu něco řeknu, tak mě oslovil na kamerové zkoušky k Vítku Olmerovi. No a takhle to dopadlo. No. Takže jsem byla součástí vodáckého oddílu. Trávili jsme 2 měsíce v Ostrově nad Ohří a byli jsme pořád někde spíš pod vodou, než někde jinde. Pořád jsme měli mokrý oblečení. Prostě jsme točili tady ten film o vodácích a strašně ráda na to vzpomínám. Jo, ale díky tomu jsou ty archivy kouzelné, romantické a občas se tam tedy objeví něco, co by možná někdo nečekal. A teď se dostáváme k tomu překvapení. Jste napjatí, ty taky, doufám. Ano. Našel jsem v archivu záznam, jsme v rozhlase, takže je to audiozáznam. Ano. Je to audiozáznam, kterému příští rok bude 20 let. Čili to není zas tak starý, to se neděs. No vlastně už to tak musíme dneska říkat, že už to není tak 20 let. 20 let. To je včera. Není to dlouho, protože to je záznam, kde seš se mnou. To není starý. To není starý, je to starý 20 let. Přátelé, vy si to možná nevybavíte, ale my jsme s Kačenkou před 20 lety naspívali, a teď vyzkouším tvoji paměť. Je to 20 let zpátky a my jsme naspívali roztomilý duet. Pamatuješ si to? To je podpásovka teďka. To je velká podpásovka. No, televize slavila 50 let svého vysílání.
už se chystají 70, jo, ale tak bylo to 50 let. A my jsme spolu dokonce tančili. Ano, já už vím, o čem mluvíš. No schválně. Ale no, moc to nezařadím, ale vím, že to proběhlo. Už jsme vyloučili, že by to byl duet na mou desku nějakou. Ten se na desce neobjevil ještě. Televize, bylo to natáčení v ateliérech České televize na Kavčích horách. Takhle jsem mluvil vždycky, když jsem byl zkoušený na Gimplu. Jako to je takový to nic nevím, ale budu o tom mluvit. To mi šlo taky dobře na škole. Tak prosím vás, jenom to je hezký, že teď přišli i ty, co byli u baru, si poslechnout, co se tady bude dít. Tak prosím vás, 20 let starý záznam. Teď si přijdou na své milovníci operety. Klasické operety, teď se zvěděsila. My jsme, holka, zpívali spolu operetu. Zpívají vám Kateřina Brožová a já. Písni chtěl bych všem to říct si svět, ať ví to zná. Nejhezčí na světě dívka má je má. Dej se zlíbat, dej se zlíbat, nebem s tebou plout. Z ráje hlasy nás dva stále k lásce zvou. Ozvě nouzní v srdci dále k lásce zvou. Jako hvězdy oči tvé mi ke štěstí se vesti láskou svou. Tak to bylo to ono. To je nádhera. Samozřejmě, že si na to pamatuju. Nádhera, děkuji. Ovšem, to, že mě v přímém rozhlasovém přenosu vyzveš k tanci a dáme si tady ten valčík i po letech. Tím jsem vám vlastně chtěl ukázat i další tvář Kateřiny Brožové, protože tenkrát před těmi 20 lety, to je jako moje osobní storka, se mi šprajcly záda. Nikdo nevěděl, co s tím. A v závěru tohoto duetu končilo to tím, že se mi skočila do náruče. Já si pamatuju, ano. Ano, a já jsem říkal, to neudělám, protože já se nemůžu ani vohnout. Odtančili jsme to. A já jsem se strašně bála. Kačenka mi skočila do náruče a mě v těch zádech ruplo tak, že jsem myslel, že je mám vejpůl. Ano, pak jsem říkal, počkej. Pozor. Dobrý, dámy a pánové, fyzioterapeutka Kateřina Brožová. Já ti děkuju. Říchy mládí, no. Dámy a pánové, povšimli jste si, jak Aleš krásně zpívá? To musím zdůraznit. Ty by si se mohl živit zpěvem, Aleši, taky. No, právě jsem ti chtěl naznačit, že jak máš teď tu novou agenturu, že? Tak, aha, tak dobře, dobře. Pokud se zabýváš i hledáním nových mladých talentů. Budu na to myslet, no. No, já doufám, talentů, že nebudeš myslet na nic jiného. No, já jsem jenom chtěla podotknout, že škoda, že se to za těch 20 let někde nezopakovalo, viď? Tak no třeba přijde ještě náš čas společný. Pozor, já myslím, že myslím to budu v České televizi. Já myslím, že na Českém rozhlase Pohoda to bude, to bude denně večer. Prosím tě, máme poslední minutku, co tě čeká, na co se teď těšíš? Je to nějaká premiéra, nebo mladá má závody, nebo máš rande, na co se teď těšíš? No, tak to poslední ti říkat nebudu. Těším se určitě na nějaké závody, Kačka teď odjíždí do Španělska závodit. Těším se na představení, těším se na vystoupení pěvecká. Těším se na, chtěla jsem říct na ryby, ale v tomhle počasí už asi ne, ale počkej, jakože neberou, nebo to už tobě se nechce do té sloty? Už se mi nechce do té sloty. Ale jo, ona se má udělat hezky, takže možná. Těším se na to, že ještě přijde sluníčko. A hlavně se těším na to, že se to všechno nějak jako lépe rozjede po tom covidu, že se tedy dohrajou ty představení, která byla už zaplacená, teď se dohrávají a že už začne ten normální život a hlavně, že budou lidi zase chodit do divadla tak, jak chodili, protože prý moc nechodí na nová představení. Choďte na nová představení a zveme vás, i je tady plesová sezóna a my teď po plesech vyjíždíme s Kačenkou s naší operetní směsí, takže těšíme se na vás jako půlnoční překvapení. Dámy a pánové, blízká setkání končí zítra. Tereska Kostková, spisovatelka a režisérka Andrea Sedláčková. No a já jsem opravdu moc rád, že jsi udělala čas a že tě třeba mohli posluchači poznat tak, jak tě naznají, řekli si, hele, teď je ta sympatická holka. Děkuju, to bych byla moc ráda. Ještě se těším na novou desku, promiň, to jsem zapomněla říct, musím se ohřát rychle ano, svoji polívku. Ano, čas, už ano, dělám desku deska, a taky chystám film. Konec, na schánu, děkujem. Mějte se krásně. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.